Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého lespeje kariéry za Baník Ostrava ve Football Manageru 2021 a vítám vás po drobném časovém skoku. Máme za sebou většinu takové zimní lednové pauzy, otevřelo se přestupové okno, rozvířily se přestupové vody, ale také jsem tam měl hromadu volného času, který jsem zaplnil přátelskými zápasy, ať kluci nevypadnou úplně z tempa, ať můžu testovat nějaké mladíky a tak dále, ale zabralo to hodně času, říkal jsem si, že to udělám za kamerou a posuneme se v čase trošičku dále. Blíží se nám utkání z Plzní a čeká nás tam také Sparta brzo, takže celá řada zajímavých utkání, přestupové okno stále otevřené, všechno nejdůležitější, co se odehrálo v tom čase, si samozřejmě shrneme, ovšem si povíme, vše si ukážeme, všechny vás tady ještě jednou vítám. Díky moc předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky moc každému. No a teď už pojďme dále, máme toho hodně před sebou. No a musíme probrat Davida Valka, situaci kolem slovenského křídelníka mladého našeho. Já jsem říkal, že se ho budu snažit udržet, že ho budu chtít zachovat v klubu, ale bohužel to tak úplně nedopadlo. Začaly nám přicházet nabídky jedna za druhou, nejprve jsem je odpálkovával, odmítal, ale nakonec bohužel David přece jenom Baník opustil. Nejprve se nám ozval PAOK, který nám nabídl 220 milionů plus bonusy navíc, bylo to přes 300 milionů, to jsem ještě odmítnul, nicméně jak čas plynul, přicházely další nabídky a nakonec se ozvalo Getafe, které nám nabídlo 255 milionů na ruku plus 95 milionů ve dvou splátkách a 40% podíl z příštího prodeje. A tady už jsem prostě nemohl než přijmout. Zvolil jsem variantu, že skutečně přijmu a nechám to na hráči, jestli tedy půjde pryč nebo ne. No a David se rozhodl, že tedy nakonec přestoupí, takže v celkovém součtu 350 milionů byla tam dost díra po tom nákupu Mputua, finanční trošku náplast v podobě prodeje Davida Valka a držím mu palce, ať se mu bude dařit, ať se mu daří v budoucnosti a budu ho sledovat samozřejmě, jak mu to půjde v zahraničí a kdo ví, třeba se někdy jednou vrátí. Dlouhodobě se také řešil odchod z Hejbala a Jugase, kteří neustále odmítali všelijaké možné nabídky, ale nakonec se mi jich podařilo zbavit a shodou okolností oba putují do stejného klubu a tím je pro evropského fotbalistu exotická destinace LAFC, takže oba šli do MLS, takže jak z Hejbal, tak Jugas prodání a myslím si, že to je dobře jak pro nás, tak pro ně, pro jejich zbytek kariéry. No a klub opouští také Roland Schlei, který trošičku zklamal a očekával jsem od něj mnohem více. A uvidíme, je to velký zisk, protože my jsme ho brali, když mu končila smlouva, v podstatě zadarmo, jenom za jeho hodně vysoký plat, který jsme mu solili. A platit mu tak vysoký plat s tím, že nepodával tak dobré výkony, nehrál až tak pravidelně potom díky tomu. Prodali jsme ho do Feyenoordu za nějakých zhruba 57 milionů, takže čistý zisk a dopadlo to myslím dobře. Snažil jsem se získat také pár volných hráčů, jedním z nich byl Samuel Vieira Gomes, mladý krajní 17-letý obránce, bohužel se nakonec rozhodl přijmout nabídku Vasco da Gama, takže ten k nám nepůjde. Nicméně náš tým po sezóně posílí Alex Santana, zkušený 27-letý záložník, který teďka naposledy působil v Ludogorci. A ten k nám tedy po sezóně přestoupí, zadarmo také mu končila smlouva, je to velice zajímavý střední záložník a jsem na něj zvědavý, takže po Azevedovi budeme mít po menší pauze dalšího Brazilce v klubu, takže Gomes tam bude mít nějakou společnost Krajana, takže nová posila, ale počkáme si na něj. No a pokud bychom si to měli pěkně vše shrnout, tak tady se na to můžete mrknout, celá řada hráčů odešla pryč na hostování a věřím, že jim to prospěje, většinou mladíci. A tady vidíte Putu, toho jsme řešili, Duda, Seidl, Rozehnal, Petrušk, o něm si povíme ještě za chvíli, Horka, no a Válek, Šalaj,
plus tedy ještě ti zmínění Jugas se Schejbalem, ti ale přestoupí až v únoru, kdy se tam asi tuším v Americe otevírá přestupák, takže zatím jsou ještě tedy u nás. No a ještě jsem tým posílil mladíky a jsou to borci Michal Tetour, Marcel Petrus a Dušan Petrus. Nevím, jestli mají něco společného, ale spíše to je jakoby shoda jmen. Michal Tetour je u nás na hostování s 18-milionovou opcí a ten vypadá velice, velice nadějně a zajímavě, jak vidíte levé křídlo, střední záloha nebo také útok, takže zajímavý univerzál a ten tedy u nás je a pokud uznám za vhodné, můžu ten podpis stvrdit definitivně. Pak Marcel Petrus z Aqua City Poprad, toho se podařilo ulovit dost levně. Za 2,5 milionu 17-letý stoper vypadá solidně, určitě bude potřebovat trošku času, trošku zkušeností, trošku růstu, ale zajímavý borec. 192 cm navíc, takže paráda, dobré hlavičky, obrané vlastnosti, výskok 16, takže fajn. Jeho jmenovec, ten už nás ale přišel trošku dráž a to je Dušan Petrus, 38 milionů. To je ofenzivní borec na pravé křídlo, případně do útoku, velice rychlý, zrychlení 18, dobré zpracování, centry, vedení míče, technické je na tom dobře. Na 18-letého borce má i dost slušné psychické vlastnosti, takže další borec, který by mohl být časem klíčovou postavou, a nebo ho můžeme zpeněžit, myslím, ještě více než za to, co jsme ho koupili. Takže paráda. No a jedno nadějné slovenské křídlo nás opustilo v podobě Valka, druhé se k nám připojilo. Jak jsem zmiňoval, odehrál jsem také několik přátelských utkání a František Prekop se vyznamenal parádním výstavním gólem. Mrkneme se na něj, bylo to v utkání proti Frýdku Místku. A tady uvidíte tu jeho parádu. Kaloč tady přesouvá na Prekopa a podívejte se na tu lahůdkovou střelu. Nádherný gol, krásně se to skroutilo do růžku brány. To se mu povedlo. Frýdek jsme nakonec porazili 5-0, o góly se postarali Provod, Hruška a Prekop. Tam to bylo bez problému, testoval jsem opět tu formaci s pětkou vzadu. A nevypadalo to vůbec zle. Nasledovalo utkání proti Artmerii Petržalka, tam jsme také zvítězili, čisté konto, Stronaty, dvě branky, hráč utkání, Šmiga a Hlavatý také přispěli, Drost byl vyloučen, bohužel červená karta v 30. minutě, ale přesto jsme to zvládli. No a tady už utkání proti maďarskému Mohson Magyarovaru a tam to bylo 2-0 a o oba góly se postaral mladý Michal Tetour, o kterém jsem před chvílí mluvil a který nás tady posílil. Takže další vítězství, další skalp. Gólově tam to moc nepadalo, ale převaha byla jednoznačná. No a v posledním utkání tam jsme si trošičku zastříleli. Střetli jsme se s Šumperkem a skončilo to 18-0. Holzer 5 asistencí, Hruška hat-trick, Petrus hat-trick, Perez 5 gólů. Takže padalo to tam pekelně, Michal Rosický 3 góly, Lukáš Hlavatý 2 góly a celá řada dalších hráčů po jedné trefě. Tady to bylo takový spíše opravdu trénink. Teď je čas opět na vaše tipy. Začínáme u německého borce Reagi Ofosu, což je levé křídlo a necháme ho skautovat. 31 let a má o něj někdo zájem aktuálně, Gazmetan Medias. Zde ofenzivní záložník z Žiliny Patrik Myslovič, o kterého už se někdo zajímá, dostal nabídky od Kyjevo Verona a Puskás Akademia, protože mu končí smlouva po této sezóně, takže už se tam vyjednává, takže pokud se pro něj budu chtít rozhodnout, musím jednat rychle. Zde další střední záložník, tentokrát český borec Jakub Křišťan, Rakovník 1903, momentálně jeho působiště. Vypadá to, že dobré zpracování, dobré přihrávky, ale tolik toho o něm zatím nevíme. Necháme si ho oskautovat a uvidíme. Mezitím tady možná někde vidíte lítat moji kočku, která si chce užít tento díl Football Manageru, zdá se taky společně s námi. Další z vašich tipů je příbramský mladý golman Martin Melichar, který nevypadá vůbec špatně. Tržní hodnota dost nízká, ale reálná cena bude určitě někde úplně jinde. Momentálně
Nemám v plánu kupovat golmana, ale do budoucna možná bude potřeba, takže uvidíme. V Příbrami zdá se chytá. No a zde slovenský nadějný útočník, kterého jsme se marně pokoušeli sehnat, nebo respektive podepsat už v minulosti, v předchozích sezónách, když ještě byl ve Slovanu Bratislava, odešel do Španělska, kde nastoupil ke 41 zápasům, střelil 13 gólů v této sezóně, 4 zápasy v základní sestavě, 14 ze střídačky, 5 gólů, 2 asistence, takže relativně OK a uvidíme, jak mu to půjde. Hodnocen na 220 milionů, v reálu to ale bude mnohem více. Tolik k dnešním tipům, díky všem a uvidíme, jestli někdo z nich skončí u nás. Ondra Kukučka měl nabídku hostovat v Šibeníku, ale bohužel odmítl. Máme tady ale na něj další nabídku a to je nabídka na hostování z Plzně. Ne, to není nabídka na hostování, to je vyloženě přímo nabídka na přestup. Je to 10 milionů zhruba, 8 na ruku a potom zbytek ve splátkách plus další doplatky. No. Chtěl by tam přestoupit, on osobně má zájem. A no nevím úplně, jestli má u nás budoucnost, možná ano. Odmítnu, možná ho tím naštvu, ale prozatím ho zkusím u nás udržet. Já myslím, že u nás má budoucnost. No a Espanyol. Hodně týmů ze Španělska se zajímá o naše borce. Opět je to Chaluš, 95 mega, 112 celkem. 23 mega bychom museli vyplatit Liberci. To na to musíme myslet. Ne. Také odmítám. Tady se díváte na doposud největší přestup tohoto přestupového okna. Je to Xaver Schlager, který přestoupil z Wolfsburgu do Tottenhamu za 890 milionů. No, střední záložník, 25 let, na první pohled vypadá velice dobře, ale o něčem takovém si můžeme nechat zdát. Na zkušenosti půjde nabírat také Jarda Jarošík, náš mladý střelec, který v juniorce hrál velice solidně, odchází tedy do Příbramy, odmítl nějaké další nabídky, které měl. Tady ho vidíte, 14 gólů v 15 zápasech za juniorku, plus nějaké zápasy ze střídačky, takže myslím, že další cenné zkušenosti pro něj, a další z našich mladých talentovaných borců. Přijímáme tedy a rozloučíme se s ním. Kámo, aby ses mohl rozvíjet, proto si byl poslán na hostování, uvidíme, jak se vrátíš, jak to bude s tebou dále vypadat. No a dámy a pánové, jde se na Plzeň. Je to tady, Lazetič s Penézem nastoupí na hrotu, Provod, Matko na křídlech, Janoš Prekop střed, Graneční, Šatka, Stronaty, Gumny v obraně, Grajf v bráně, Chaluš díky trestu nemůže nastoupit, takže ho v dvojici Stronaty nahradí Šatka a vletíme na to. Utkání zahájeno, u míče náš golman a začneme pěkně zezadu. Věřím, že budeme aktivní. Že brzo střelíme nějakou tu branku, ať se uklidníme. Teď ale u míče Plzeň. Hestad. Tady Havel. Gaudino. Kalvach přebírá míč. Pěkná kombinace. Mihálík vrací dozadu. Havel mu to vrací zpět. Krásná patička. A je to 1-0. Tak jsem to zakřikl. Říkal jsem, že doufám, že dáme brzký gól, ale 2 minuty po startu utkání. Parádní plzeňská akce a lovíme míč ze sítě. Tady. Sledujte Mihálíka. Přihrávka poslepu patou do běhu na pronikajícího Tonyho. Wow. A ještě to bylo bez tak těsně na hranici offsideu. Ne, úplně v pohodě, půl metru. Takže krásný gol. Velice rychlý gol. To nás snad neopaří. Musíme makat dále. Sparta vyhrává také rychle nad Slováckem. Tady je u míče Gumny. Preko blídaný, ale propasíroval to tam na Pereze, který proniká středem, stále Hilario Perez, Matu Janoše, který zkouší střelu z dálky, letěla pěkně, myslel jsem, že už zaplave do sítě, ale nestalo se tak. Máme převahu, větší držení míče, ale pojďme hrát trošičku útočnější fotbal. Trošičku se více tlačit dopředu, Bohemka mezi tím vede nad Jihlavou, půl hodina hry za námi. A teďka se moc do žádných šancí nedostáváme, výkony našich borců jsou docela špatné.
To zimní období je takové všelijaké, dlouho nebyl žádný ostrý zápas a zase, že se to projevuje. Ale pozor, provod. Chybná rozehrávka, Tony opět může vyrazit kupředu naštěstí. Gumny vše zastavil, tady pěkný pas na Matka. A ten obran o míče, zase šance pro Plzeň. Tak dobře, tak šance pro nás, Stronaty, Jánoš, Prekop, Lazetič, Perez, Matko! Je to tam! Tak jim to vracíme, myslím, i z úroky. I na naší straně naprosto krásná akce a Aljoša Matko srovnává na 1-1. To byla parádní akce, počínaje Stronatým, tady Jánoš, Preko, Blazetič, Perez na jeden dotek. A tady golman nepředvedl úplně asi ideální zákrok. A i tady to bylo asi těsné, protože hra nám tady chce ukázat, že no, to bylo asi těsnější než v případě plzeňského gólu, ale srovnali jsme do poločasu, to je pěkné. Teď Brabec s Ejdou, Perez tam hnedka na ně vletěl, pozor na Mihálíka. Pěkně to tam přesunul, tady Káčer bude centrovat. Ne, předává Hestarovi, ještě ten mu to vrací zpátky. Káčer v 16, Mihálík. Tak mohlo být opět vedení na straně Viktorky, nestalo se, Slovácko 2-1. Kosunena dostal, Kosunena jsme sledovali nedávno, ten vypadá nadějně, finský borec. 5-5 na střeli, je tady poločas, vyrovnané utkání, XG má lepší Plzeň, přece jenom se dostali trošku více do nebezpečných situací, no ale silný vítr, 9 stupňů, pohoda, pohoda. Hoši, zatím nejsem úplně spokojený, co si budem nalhávat, budu upřímný, snad je to trošku nabodí a budou se chtít zlepšit. Jánoš, výkon s provodem nejhorší, Lazetič také nic moc, takže to jsou první adepti na nějaké případné střídání, ale uvidíme, počkáme si ještě chvíli, uvidíme, jak začneme ten druhý poločas. Naumov na poslední chvíli a Stronaty to posílá pouze do autu. Hejda, na žluté kartě. Míč propadá až na Stronatyho, ne, vlastní gol fakt ne. V klidu hoši, bacha na ten pressing, co tam vymýšlíte? Pojď, pošlete to někdo na to křídlo. Prekop. Krásně! Tyčka! Tak to byla přihrávka, která měla oči. Neskutečný pas za obranu Lazetič, ale neuspěl. Dvojice změn, do hry naskočí mladý Tetour a Drost za nedobře hrajícího Jánoše. Ještě si jedno střídání ponecháme, pojďme kluky zkusit trošku nabudit. Zdá se, že to nepomohlo nějak extra. Času máme ještě dostatek, zatím vyrovnáno 1-1, stejně tak Slovácko-Sparta 2-2. Prekop je ale hodně unavený, takže půjde dolů, půjde tam za něj Švarc, ten je motivovaný, nepotřebujeme ho více motivovat, takže pojďme na to. Sparta vede 2-3, přestřelka. Co u nás? Tony, autor první branky, pokračuje sám, předává Havlovi. Gaudino, Hestad, opět pěkná série přihrávek, Havlík pálí z dálky, ale ta střela nebyla nic extra. 20 minut do konce, rohový kop, Švarc posílá míč do 16, Šatka tam naskakoval na blížší tyči, ještě další míč. Plzeň se osvobozuje, nejenom že se osvobozuje, ale může se hnát do protiútoku, kluci už se ale stihli vrátit, ale pozor. Havel tam prošel individuálně, krásně předal Tonymu. Tam je úplně volná strana. Nakonec to jde na levo, kde to je také skvělé, Tony ve velké šanci, Stronaty. Skvělý čistý zákrok, penalta se nepíská, ale akce ještě pokračuje. Teď si z Plzní nedokážeme poradit a neskutečný zákrok Greifa, který vychytal 100% gol. Čas se nám krátí, Plzeň dnes lepším celkem. Už nemůžu střídat, abych provedl nějaké další změny, protože Lazetič tam zdá se spí dneska. A bude se rozhodovat, co tady poslední minutky. U míče opět Plzeň, Moniane, Hestad, vrací zpět. Opět tito dva borci, skvělá kombinace. Bacha na fauly, volný Hestad, Greif opět. Skvělý zákrok, tak jenom díky němu ještě držíme remízový stav, ale jak dlouho to bude, to je neskutečný. Další zákrok Greifa, wow. Tak
tomu dluží spolu radši pivo, ale pozor, ještě neříkej, dokud si nepřeskočil Mihálík, obrovská šance a znovu neskutečný drive, tak tohle je jeho utkání. Během pár minut pochytal snad 4 jasné gólovky, musíme už to udržet do konce poločasu, 2 minutky. Ale vypadá to, že Plzeň se znovu chce řítit do akce, když Drost teďka skvěle. Tak málem nezasloužená druhá branka pro Baníček. Bohužel se nestalo, ale ještě pozor na ten druhový kop. Pojďme jim to tam fouknout ještě v nastaveném čase. Švarc. Tetour ještě. Předává Drozdovi. Ten tam má okamžitě hráče na sobě. Šatka ještě vrací až dozadu. Tohle už se bude pískat konec. Pojďte, zkuste ještě jednu šanci. Nebuďte posraní. Matko zase dozadu na Švarce, Drost. Mají to tam dobře pokryté, pěkná kombinace, ale špatná přihrávka. Poslední vteřinky, ale už šanci nedostaneme. Já myslím, že můžeme být spokojeni vzhledem k tomu, že Plzeň byla, myslím, dneska lepší celek. Tak remíza, OK, je to sice ztráta bodů, ale máme relativně komfortní pozici teďka v tabulce, takže OK. OK, buďme rádi, že to dopadlo, jak to dopadlo, protože pro mě je hráč utkání Dominik Greif, i když byl vyhlášen Mihálík, který hrál sice taky skvěle, ale Greif výraznou měrou rozhodl o tom výsledku. Podle vašich fanoušků Lazetič hrál dnes opravdu špatně, proč jste nestřídal? No, protože už jsem nemohl. Neměl jsem na střídačce bohužel možnost změnit toho tolik, kolik bych potřeboval. Tady je situace v tabulce, 50 bodů, Sparta druhá, 39, zvítězila nakonec té přestřelce 2-4, 2 góly Hložek na konci prvního a na konci druhého poločasu to tam fouknul. Bohemian Cihlava 2-1, Teplice Pardubice 1-3, Šašínka 2 góly, Opava Olomouc 1-1, Slavia Zlín 5-2. No a tak jako tehda Slavia nám vyfoukla Šmigu, když mu končila smlouva, pojďme se pokusit vyfouknout Slavii Kadlece. Tohle je mladík, kterého jsem nechával skautovat a vypadá to, že má potenciál podle našich skautů. Zatím to nevypadá na nějakou extra třídu, ale má 16 let a můžeme se s ním domluvit, pokud by měl zájem. Je ochotný přistoupit k vyjednávání, ale zájem je o něj z vícero různých klubů. Chce, abychom mu našli nějaké hostování. S tím asi nemáme vůbec problém, takže splníme tento slib. A dvouletý kontrakt, 50 000 mzda, vzhledem k tomu, že o něj se uchází vícero týmů, tak splníme, co chce, ještě mu dáme trošičku tedy navíc a kompenzace by byla 1 200 000, což je myslím pohoda a časem by klidně se mohl prodat mnohem dráž, takže určitě to tam fouknem a uvidíme, jestli bude mít zájem. Teďka byl trošku klid kolem Muenty, ale zase se to začíná vířit. Údajně v médiích se spekuluje, že Norwich a AZ Alkmaar vyhlížejí příchod tohoto borce a spekuluje se o nějakých 185 milionech. A Krasnodar nám nabízí 41 milionů za Marka Dobrijeviče. A ne. Lazetič dokončil intenzivní kurz češtiny. Paráda, paráda, paráda. Tak Patrik Myslovič nakonec posílí Puskas Akademii a Chievo Verona odmítnul. No a Espanyol zvyšuje a zvyšuje. 137,5 milionů. Momentální nabídka na Matěje Chaluše. Odmítá mi tentokrát. Zuby nechty, jak jen to půjde. Ale ne, Drozďák ne, ten byl tak pod radarem zatím. Lipsko nám nabízí 147 milionů za Drozďáka plus 30%. To si ocením určitě víc a toho jednoznačně odmítám prodat. Počkat, co on mimochodem? Samozřejmě, že bych chtěl přestoupit. No, teďka ti hráči začnou být na mě čím dál tím víc nasraní, protože jim budu odmítat přestupy od věhlasnějších uvozovkách, věhlasnějších klubů. To by mohl začít být průser. Další hráč, který odchází na hostování, je Jakil Marshall Ruty. Doufejme, že tentokrát to hostování bude lepší než to jeho předchozí, kdy téměř vůbec nehrál. Máme slíbeno, že bude důležitým hráčem, tak snad to potvrdí. Pojďme to přijmout. Oni jsou normálně neústupní. 167 milionů.
A pozor, Chaluš ani navíc nemá zájem jednat s Espanolem, takže to rád slyším, že se shodneme. Tak to má být, to se mi líbí. Odmítám znovu. Tady, téměř 400 milionů. Nabídka na Denise Vavra. AC Milan se o něj uchází a mohl by tam přestoupit. Čeká se na jeho rozhodnutí. To je samozřejmě velice dobrý střední obránce, tak uvidíme, kde skončí. No a byla to rychlovka. Vavro přestupuje do AC Milan. Zajímal se tam o něj i Leicester, takže dal přednost Itálii před Anglií. Takže zajímavé. O naše hráče je zájem, tentokrát Levante, zase Španělsko mimochodem. 160 milionů nám nabízí za Kouassiho a Kouassi by do Levante chtěl jít. My na těch křídlech máme relativně dost hráčů, ale teďka tam přišel Matko. Ale v podstatě on a Kouassi jsou takový dva hlavní klíčoví borci na tu pravou stranu. Úplně nerad bych se ho zbavoval ještě v této sezóně, když je to nabídka krásná. Navíc to může narůst až na 200 mega, protože tady jsou ještě splátky a další doplatky, čili to je dost pěkné, ale ještě odmítnu. Nepotřebujeme teď ty finance tak nutně, po té, co jsme prodali Valka, zahojili jsme se finančně, takže nemusím. Psali jste mi, abych investoval nebo navrhl vedení klubu, aby investovali trošku do klubu, což jsme dělali před nějakou dobou, jsem jim zadal, aby zlepšili tréninkové zařízení a zařízení pro mládež a to se nám nějak na začátku sezóny nebo kdy dostavilo, dodělalo, takže tam ty investice proběhly a zmiňovali jste se také o tom, že bych měl uvažovat o přestavbě stadionu nebo o novém stadionu. Průměrnou návštěvnost máme pěknou, celkem vysokou, ale pouze jedinkrát v sezóně bylo vyprodáno. Nejsem si úplně jistý, ale zase než ta dostavba toho stadionu proběhne, než se to dodělá, tak mezi tím zase třeba budeme výše, budeme na tom lépe, bude větší zájem ještě, budeme častěji hrát třeba Ligu mistrů, takže možná, že by byl pravý čas se o to pokusit. Pojďme to tady zkusit. Pojďme zažádat vedení o budování nového stadionu. Zanedlouho nám sdělí jejich rozhodnutí. Bohužel odmítnuto. Jsou ochotní naslouchat, pokud dokážu jako o to bojovat. Takže pojďme to probrat s vedením. Chápeme správně, že chceš projednat svoji nedávnou žádost. Byl bych rád, kdybychom mohli postavit nový stadion, abychom už nebyli omezeni mizivými vylídkami na rozšíření. Postavit nový stadion, abychom ukázali, že jsme moderní klub, který myslí na budoucnost. Pokud bychom byli ještě na bazalech, tak by to bylo extrémně těžké rozhodování, ale vzhledem k tomu, že jsme v těch Vítkovicích po opuštění bazalu, tak to rozhodnutí je přece jenom o kus jednodušší. Pevně věřím, že našemu klubu to prospěje, zvýšíme příjmy z návštěvnosti, potřebujeme k tomu nový stadion, který bude mít větší kapacitu. Co říct, co by je dokázalo přesvědčit? Zkusíme zahrát na tu finanční notu. Bezpořádné fanouškovské základny by přesun na nový stadion znamenal víc potíží než užitku. Váš nedostatek ambicí je pro mě zklamáním. Myslím si, že sdílíte mé naděje. Pokud tahle žádost nebude splněna, nechají nás rivalové za sebou. Zřejmě jsem se nevyjádřil dost jasně o tom, jak je to závažné. Zkusím takhle zahrát na city. Toto tvrzení odmítáme. Každé naše rozhodnutí je ovlivněno naší touhou co nejvíce prospět klubu. Ještě jeden pokus. Pokud ale žádost nebude splněna, zanechají nás rivalové daleko za sebou. Myslíme si, že klub funguje na přijatelné úrovni, takže své stanovisko nezměníme. Zklamali jste mě. Co se dá dělat? No a tady nám přichází nabídka na Lukáše Hlavatého. Lech Poznaň má zájem o jeho služby a on sám by chtěl přestoupit do Polska. No, mohl by to být zajímavý krok pro jeho kariéru. A když tam sám chce, tak se přikláním tomu, že bych to přijal. 28 na ruku plus to může narůst ještě výrazněji, navíc 30%. Zkusíme
je trošičku ještě natáhnout o pár mega a uvidíme, co nám na to řeknou. Zkusme těch 36 a navrhnout podmínky a OK, takže oni přijali, no a uvidíme, jak se domluví oni se samotným Lukášem. Pokud bude mít zájem, nebudu mu stát v cestě a uvidíme. No a už se ozývá i Čína, která nám tady nabízí 160 mega za chaluše, ale i Čínu odmítneme. Wow, a máme tady vyhlášení ankety Český hráč roku. David Pavelka se stal českým hráčem roku. Takže gratulace, solidní zápasy, 1 gól, 9 asistencí, vysoké průměrné hodnocení, druhý Petrák, třetí Kolář, OK. A talent roku bohužel není nikdo od nás. Adam Karabec se stává talentem roku, gólů 8, 7 asistencí, 31 zápasů za Spartu, takže zase Sparta, Vondra druhý a Petr Kadlec třetí. Vondra, křídlo, 18 let, Jihlava. OK. No ale pozor, tak přece jenom aspoň jednu trofej budeme mít v baníčku a to je manažer roku, český manažer roku Molda, druhý Martin Massa ze Slovácka a Tomáš Bláha na třetí pozici, takže gratulace všem a největší gratulace sám sobě. No a Ondra Kukučka se nám zranil, vymknutý kotník, 3-4 týdny bude mimo. No dámy a pánové, jsme už v únoru, ale přestupová uzávěrka ještě nebyla, ještě nějakou dobu nebude, protože tady vidíme, že to zimní přestupové okno končí ve Fortuna Lize až 22. února z nějakého důvodu, takže máme ještě dost času. No a tady zásadní rozhodnutí, protože je tady další fáze registrací pro Evropskou ligu, takže máme příležitost tam udělat nějaké změny a to budu muset pečlivě projít a promyslet. No, tak to jsem myslel, že těch změn budeme moci udělat více, my můžeme udělat pouze 3 změny. Takže jsem tam přidal Matka, budeme tam určitě muset přidat Provoda, no a chtěl bych Šatku, Holcera, Buchtu, Pereze, ale prostě nemůžeme. Takže to je trošku průser, co se týče té registrace. No, Danek tam určitě musí jít, bohužel. Tím pádem 3 změny provedeny a další změny provádět nemůžeme, nedá se nic dělat. No a je to samozřejmě tady, jak se dalo očekávat, hromada hráčů, kteří se bohužel nevešli do té nominace, nebo nemohl jsem je tam vecpat kvůli tomu omezení na 3 změny, tak jsou na straně mezi nimi Buchta, Rosický, Šatka a Petrus. Pozor. Baník Ostrava dementuje zvěstí o převzetí klubu. Navzdory rozhovorům o možném převzetí klubu, vítězové loňského ročníku Baník Ostrava tvrdí, že jakákoliv potenciální nabídka pravděpodobně nebude úspěšná a že nedávné spekulace jsou právě proto takové. No, na každém šprochu pravdy trochu, jak se říká, a většinou, když se tohle zjevuje v médiích, tak může k nějakému prodeji skutečně dojít, tak uvidíme. No a čeká nás souboj s Pardubicema, které vede Honza Chládek, momentálně jsou na 12. pozici. Jsme tedy údajně favoritem a Šašinka se těší na setkání se mnou, tak to je fajn, rádi to slyšíme. Pepe Mena také bude proti nám hrát, naopak třeba náš Perez v Pardubicích byl na hostování, takže je to promícháno zajímavě, uvidíme, jdeme na to. Neustále se obírají naši soupeři o body, naprostá paráda, Boleslav prohrála doma s Bohemkou, takže ztratila důležité body v té předehrávce, tady vidíte zbytek zápasu Příbram v přestřelce, 4-3 proti Teplicím. No a 2 góly dal za Příbram, mimochodem náš Jarda Jaroší, kterého jsme tam před pár dny poslali na hostování, tak to se uvedl tedy skvěle. A Kadlec se rozhodl pro nás, takže ho vyfoukneme Slávy. 1 150 000 nakonec ta kompenzace, když tam bylo předtím uvedeno, že by to mělo být 1 200 000, ale to už je vedlejší, takže paráda, přijímáme. No a máme tady další utkání, 4-2-3-1, návrat ke klasice pro tento zápas. Lazetiš nastoupí na hrotu, musí se probudit a doufejme, že se chytne. Nesmí se dostat do nějakého útlumu a x zápasů bez gólu.
Tetor Petrus na křídlech, takže dvě mladé naděje dostanou příležitost v základní sestavě. Hruška bude podporovat útok Drost Prekop, střed Hocr Chaluš, Šatka Bach. Šatka teďka bude dostávat více šancí v lize, tím, že se nedostal na soupisku pro Evropskou ligu. Tak ho musíme trošku uchlácholit, ať není nasraný příliš. No a jinak je vše připraveno, pojďme na to. Tady se staví obou celků Jan Chládek a toto je jeho družina, která se na nás vrhne samozřejmě. Ondra Šašínka v základu i Pepe Mena proti nám nastoupí v základní sestavě, takže naši bývalí borci, pojďme do šatny. Hoši, jsme favoriti, ukažte, proč to tak je. Pojďme jim promluvit do duše tradičně, chtělo by to z té remízy navázat nějakou výhrou ideálně. Ale Pardubice nebudou snadný soupeř. Utkání zahájeno, lije jako z konve. Umíče tedy domácí tým. Šatka, Chaluš, tady je Petrus a jeho premiéra v ostrém zápase. Byl zklamaný, že nedostal možnost účastnit se té Evropské ligy. Já myslím, že musí po malých kručcích postupovat, nesmí toho chtít příliš. Tady krásný míč na Šašínku a Šašínka dostává Pardubice do vedení a jestli se nepletu, byl to Mena. Bývalí Baníkovci nás sestřelili hnedka v úvodu. Mena, nádherný balon a Šašínka neměl problém poslat míč do sítě. Ty starty zápasu nám vůbec nevycházejí, hrajeme jako prasata. Často začínáme prohrávat hnedka v úvodu a pak to dotahujeme. Ale Pardubice zatím skvěle. Tady Bach na Hrušku. Chtělo by to nějakou rychlou odpověď? No, tak to není zrovna ta odpověď, jakou bych očekával. Prekop se ale dobře aspoň vrátil. Podržel ten balón na Šatka. Může předat Chaluš. Tady je Holzer volný. Má tam Tetoura. Ten to tam pošle. A Lazetič srovnává na 1-1. Tak to byla blesková odpověď. 10. minuta a Lazetič skoruje. To jsme potřebovali, aby dal gol. Tetour mu to pěkně připravil. Celkově to byla solidní akce po tom levém křídle. Přihrávka v pravý čas a mladý Tetour připravil Lazetičovi takovouto lahůdku, kterou nemohl neproměnit. Stačilo jenom natáhnout nohu. A míč je v síti 1-1 na ostatních stadionech bez brany. Holzer, zajímavá situace. Zkusil to zakroutit sám. 35. minuta, dlouho se teďka nic nedělo. Teď Chaluš, skvěle Hruška nasolila, Drost předává Prekopovi. Ten opravdu se postupně dostává více a více do hry v této sezóně. Tady Bach ještě, Petrus proniká a zkoušel střílet, byl zblokován ten jeho pokus. Tady Bach. Pozor, stále Bach, Prekop, teďka tlačíme a Holzer znova půjde přes levou stranu, ale akce končí nezdarem. Tak co teď, pár minut do konce poločasu, Hruška, Bach a dlouhý míč, ale velice nepřesný, Kacikas, Tyžány. Na Šašínku skvěle sklepnuto, Moreo solil. Tady je úplně volný hráč, ale šlo to na Šašínku, kterého jsem přehlédl a to byla pořádná dělovská nebezpečná situace. V posledních pár minutech do konce poločasu Hruška, Holzer, centr a Tyžány osvobozuje tým. Prekop, Bach, stále Bach. Co s tím vymyslí? Napálí to do týpka před ním. Tady ale volný Drost, který má čas na nějaký pořádnější centr. A tak to nevím, jestli to bylo chtěné nebo nechtěné, ale první utkání Petruše v základní sestavě a okamžitě skóruje. Tak to je debit z říše snu. A pojďme se podívat na to ještě jednou. Co Prekop vymyslel? No to bylo chtěné. To bylo chtěné, on tam vyloženě z voleje poslal centr na Petruše nebo Petruse a ten otáčí stav utkání na 1-2, tak to je paráda, že jsme srovnali a otočili skóre do konce poločasu. 2500 diváků, no vypadalo, že ty tribuny byly takové poloprázdné, 6-6 na střely,
Pardubice hráli dobře, ale my jsme dokázali zatím otočit. Změny teď nebudeme provádět a pojďme na druhý poločas. Hoši, zatím dobrý, makejte dále. No a pozor, Pardubice střídali. Dejan Drakić, nestihl jsem přečíst. Tetour. Oh, a málem vlastní gól, odrazilo se to tam od jednoho hráčů Pardubic. Opava vede v Jihlavě, Slovácko vede proti Plzni. Hocr si staví míč. Petrus. Neuznaný gól pro offside. Tak bohužel se nemůže radovat, gól uznán nebyl, ale pěkná standardka. No, v klidu no, jenom celý tým byl v offsideu. Zatímco máme připraveno dvojici střídání, tak naši borci se hnali do šestnáctky, ale hnali v minulém čase, protože tady už je Šašinka, který podržel ten míč v klidu, počkal na své spoluhráče a tady je Bob. Bob, Pepe Mena a míč končí u našich borců. Půl hodinka hry dokonce, stále rozdíl jedné branky, Lazetič prodlužuje, ale tam je pouze Štěpánek. Holcr. Málem to bylo opět Petruš, který se prosadil. Střídání, Kouassi a Buchta nastupují do akce. Posledním naším střídajícím je Hilario Perez, který se postaví na pravou stranu. Kde vidíme dlouhý odkop golmana přímo ale na Chaluše. Prekop obklíčený, ale poradil si s tím. Holcr také napadán. Chaluš. Žádné zmatky. Pěkné přenesení Perez. Viděl úplně volného Baha, ten proniká a zase to nabije přímo do frajera před sebou, jako celý zápas. Bob, Šašinka. Grajfa nepřekvapil střelou k tyči po zemi, ale je tady rohový kop. Potřebujeme dát ještě třetí gól, ať se trošku sklidníme. Štěpánek a jde to na prázdnou tribunu. Kouassi, Drozďák, nestihl to. Znovu aktivní Šašinka, který se chce samozřejmě předvést proti svým bývalým spoluhráčům, svému bývalému klubu. López, Bob, Mena, Čavoš. Offside. Offside. Tak asi zdá se ne, a Šašinka nás znovu setnul. Tady ještě jednou celá ta situace. Ne. Tam byl bohužel jeden z našich hráčů, takže se o offside nejednalo. Tady nám to hra ukáže ještě jednou. No, jako bylo to těsné, ale offside to nebyl. Pojďme na to vletět, velmi útočný styl a budeme teďka velice, velice aktivně se snažit o to vstřelení té třetí branky, ale můžeme inkasovat tentokrát, ale gol uznaný není, tak to je šílené utkání a stále není u konce. Co teď Greif a jeho míč na Buchtu? Zbytečně jsme se zbavili míče. To tam propadlo úplně a teďka na druhé straně protiútok. Lazetič, Kouassi na Pereze. A skvělý blok. Skvělý blok obránce Pardubic. Tak uvidíme, co z rohového kopu Chaluš tam je a Mandouski ta. Fufufu. Tak on za Chládek připravil svůj tým na náš, na ten náš, velice dobře zdá se. A tady zase zbytečně nepřesná přihrávka, míč až u Grajfa vzadu. Ty vole, to byla prasárna na Baha, buďme rádi, že to ještě stihl. Prekopku asi. Ale zatím, že to neprojde. Šašinka versus naše obrana a tentokrát přesný nebyla, hat-trick si prozatím nepřipíše. Dějí se nám tu věci, Kouassi. Rohový kop. 4 minutky se budou nastavovat, máme tady konec utkání. Drost tam pošle míč na blížší tyči, tam byli borci, propadlo to, ale nikdo se k tomu míči nedostal. A vypadá to, že už se nic nestane, ještě pozor, tady jedna akce Pardubic.
Teďka tady ale Buchta obral menu o míč. Kouassi ale Čavoš. I přes riziko žluté karty další to zvládl čistě. Holzer, Kouassi, Drost, Prekop, Bach. Zkusil sáma. Opět pouze na tribunu. No tak to vypadá, že se vše schyluje k další remíze. A v lize teďka nejsme úplně schopni dosáhnout nějakého lepšího výsledku. Nedaří se. Holzer neprojde přes Wiesnera. A tady už se bude pískat konec. Posledních pár vteřinek naši borci zásadně ani se jim moc nechce a nespěchají. A co teď ještě Holzer? Drost má velkou příležitost. Prokop, Prekop tam mohl střílet, ale obrana Pardubic to čistí a je to tedy remíza. 2-2 po gólech našeho bývalého hráče. No, další nemastný neslaný výkon z naší strany. Pardubice se na nás vytáhli a zasloužili si ten bodík, takže gratulace Šašinka, hráč utkání. Ale gratulace také Petrušovi, který v premiéře v prvním utkání předvedl dobrý výkon i Tetour na druhé straně. Také se nemá za co stydět. No a zde je pohled na tabulku. 51 bodů, máme stále náskok 11 bodů, ale pokud budeme takto ty body dále ztrácet, tak kdo ví, jak to ještě dopadne. Liberec porazil Jablonec, Sparta remizovala se Slaví, takže i oni ztrácejí. Plzeň prohrála se Slováckem a Jihlava porazila Opavu. No a to bychom měli, dámy a pánové. Pro dnešek to bude vše. Pomaličku se blížíme k evropské lize, k té vyřazovací fázi. Čeká nás také důležitá bitva se Spartou. Ale to vše až příště. Pro dnešek je to vše, já vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo, díky moc každému, mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.